Také výsledky termínových jízd někdy opět, tak jak přichází. To je jmén. Představuji, že jsem některý vám vypadl a vypadl z kterých městů vlastně do závodu startu vyložky. Strop 20 cm. Čili v srpnu uvidíme celkem 5 závodů, 4 závody mistrovství světa, 1 závod mistrovství Evropy. No a já se prostě zkusil o mistrovství.